Hezký dobrý den, milí naši posluchači internetového rádia. Mluví k vám Jarda Mencel. Budu vám na pokračování číst z knihy Martina Herzána, českého autora, Totalitní světovláda. Tato kniha byla vydána v roce 2010, vyšla tiskem na Slovensku, ale v Česku je nedostupná, protože její prodej byl zakázán. Najdete ji maximálně v nějakých vědeckých nebo státních knihovnách, kam musel jít takzvaný povinný výtisk. Budu číst. Až se svět ohlédne za 20. stoletím, bude plakat. Ne proto, že bylo zaplaveno krutostí, ale proto, že dobří lidé v něm žijící mlčeli. Martin Luther King. Vážení přátelé, čteme vám z knihy, která může být zdrojem vašeho procitnutí v dnešní době, která je apatická vůči lidským hodnotám, Bohu i morálce jako takové. Lidem je to neustále tajeno, ale přitom se jim to každý den vkrádá do jejich životů. Mnozí si to neuvědomují a mnozí předtím úmyslně zavírají oči. Jedno je ale jisté, lidstvo jde poslušně jako stádo a slepě se žítí do doby, kdy se budeme muset zříci světa v podobě, v jakého známe dnes, v jakého znali naši předci, a budeme se muset brzy klanět fanatickým ideálům jedné globální světovlády. Dlouho jsem tomu sám nevěnoval pozornost. A když jsem o tom později slýchal, ani jsem tomu nevěřil. Ale nebyla to vůbec otázka víry. Život sám začínal odkrývat, že ne vše je v takovém pořádku, jak se nám říká. Byl jsem svědkem toho, jak jsme my lidé v mnohých věcech vyloženě obelhávání. Když jsem později získal kontakty a stal se také předsedou Mezinárodní organizace pro odhalování zločinů proti lidskosti, dostala se mi do rukou fakta a důkazy. Musel jsem se tím zabývat a přiznám se, že v té době jsem k tomu měl už i svůj velmi osobní důvod. Přímo v mém životě se totiž začal odehrávat scénář, tolik již známý. Od sledování přes cenzuru mých článků až po zákazy prodeje mých knih. To mě utvrdilo v názoru, že někdo tam nahoře má zájem, aby se lidé nedozvěděli pravdu a že je mnoho utajeného, co vlády úzkostlivě drží jako černé svědomí v archivech své moci. V této knize si nekladu za cíl přesvědčovat vás, čtenáře a posluchače, o katastrofických scénářích nebo o světovládném spiknutí. Všechno má svá pravidla. Chci vám jen na základě skutečných případů, provalených afér, svědectví mocných a na základě otajněných nebo uniklých vládních dokumentů z celého světa nastínit, že tento svět směřuje k vytvoření jedné celosvětové vlády a člověk jako takový v něm bude mít pouze dvě alternativy. Buď to bude bohatým otrokem zbaveným osobní svobody a vlastní vůle, anebo zemře svobodný v bídě a perzekuci na okraji společnosti. Přátelé, nekladu si za cíl vás šokovat. Nesnáším bulvární informace a budete-li šokováni tím, co se zde dozvíte, co uslyšíte, pak vězte, že je to důsledek vaší dosavadní neznalosti těchto faktů
nikoli přikrašlování a zveličování problému. A vězte, že je toho mnohem více, snad lze hovořit o úspěchu, podaří-li se mi zde odhalit alespoň zlomek skutečného objemu plánu světovlády. Přiznávám, že neznám sám celou pravdu. Já zde podávám fakta a v objektivitě čtenáři nenutím žádnou svoji ideologii, dávám prostor svobodně přemýšlet. Knihu nepíši pro peníze ani pro prestiž. Vím, že z toho budou zase jen problémy a budu ji muset stejně po zákazu rozdávat po ulicích. Jediné, co chci, je, abyste byli informováni. Na to totiž máte plné právo. Také máte plné právo publikaci vzít a vyhodit si z okna, pokud vám nebude názorově vyhovovat, anebo si nás vypnete. Pokud se vám nelíbí, nečtěte ji a neposlouchejte nás. Ale jestli chcete o celé věci uvažovat, otevírá se vám veliký prostor na to, abyste sami pátrali po důkazech a nalézali je. Jde jen o to, chceme-li být hluší a slepí, ale na druhou stranu spokojení, anebo vidět, slyšet a znát tak strašnou pravdu. Neptejte se mě, která cesta je správná. Musí vám to říci samo vaše svědomí. My všichni jsme lidé, kteří mají svá lidská práva. Pokud se o ně nebudeme hlásit a bojovat proti jejich porušování, ztratíme je. Jsou totiž výhodou výlučně jen pro nás. Těm mocným jsou, zdá se, pouze trnem v oku a poslední překážkou k našemu uchvácení. Doktor filozofie Martin Herzán. Fakta o současné světovládě. Už od pradávna se objevovaly snahy sjednotit svět pod jednu jedinou říši. Takovéto sjednocení bylo vždy tajným přáním mnoha vůdců, kteří v tomto spatřovali dovršení své absolutní moci nad světem. Tyto utopické snahy o vytvoření jednoho státu, jedné celosvětové vlády, známe od nepaměti a jsou spojeny s takovými diktátory, jako byli Džingis Khan, Napoleon, Hitler nebo Stalin. Miliony mrtvých a nesmyslné války o moc, zotročení lidí a likvidace ideologicky nevhodných osob, to je cesta ke světovládě. Jen šílenci, jako byli Hitler nebo Stalin, si mohli myslet, že dovedou svět ke šťastným zítřkům pod totalitním diktátem neomezené moci jednoho světonázoru. Světovláda byla vždy z hlediska politické rozmanitosti světa i z hlediska čistě technického pouze bezvýznamnou snahou šílenců, ale doba, jak je vidět, se mění. Všimněte si prosím, že dnes přicházejí opět snahy vytvořit jednu světovládu a tyto plány dostávají až hrůzně reálnou podobu. Rýsuje se nám tu světovláda, která nás má totálně zotročit a násilím nás podřídit v univerzálním otrockém systému pod moc a ideologii té jedné světovlády. Světovlády, která je zcela labilně přehlížena, přestože je bez nadsázky zrůdnější než všechny dosud známé totalitní systémy dohromady. Zdá se vám to přehnané? Ano, jistě to tak vypadá, ale tato kniha netouží o tom polemizovat. Chci vám dát k zamyšlení přímé důkazy. Jen nevědomost, to jediné dnes totiž lidem brání v tom, aby se vzepřeli těm zrůdným snahám, které nemají obdoby. Lidé musí znát pravdu a ptát se svého svědomí, jestli je to ten svět, ve kterém chtějí skutečně žít. A dokud to jde,
protestovat a domáhat se svobody a svých práv. Ale nyní se již pojďme zaměřit na strukturu této vznikající světovlády. Svět na počátku 20. století byl světem milionů kultur, národů, mnoha států a ideologické rozmanitosti. Svět prakticky nespojitelný v jeden celek. Jenom války jsou schopny hýbat hranicemi států nebo je dokonce úplně zrušit. A jednou z takových válek byla ta poslední, druhá světová válka. Po této válce nastalo to, že z tisíců národů a států museli tyto národy pod nátlakem doby odevzdat svoji duši pouze do dvou světových bloků. Buď se dali na cestu kapitalismu nebo komunismu. Jenže počátkem 90. let 20. století, jak víme, padla železná opona, a tak se i tyto dvě závěrečné světové říše rozpadly a svět se spojil pod jedinou říši kapitalismus. Tato dosud pouze politicko-ideologická říše má v úmyslu brzy dostát všech územních, politických i kulturních statutů celosvětové vlády. Už pro ní neexistuje jediná opozice. Vždyť i ona, pomyslná opozice Čína, Kuba, Severní Korea nebo Islámské státy, se staly ve skutečnosti přímo závislé na západním světě a přes embarga a své miliardové dluhy západu byly doslova přinuceny spolupracovat. Jakákoliv dnešní veřejná státní opozice je spíše jen sehrávanou scénkou, v níž máme být strašeni nebezpečím odjinud. Neboť jen pod strachem my, občané, dovolíme těm nahoře zavádět takzvaná opatření a v důvěře jim necháváme volnou ruku ve formování naší budoucnosti. Všimněte si prosím, že nejen politika, ale i veškeré mezinárodní obchody, věda, vše se dnes ve světě řídí jediným standardem a celý svět to v tomtéž duchu uchvacuje. Zákony, kultura, vše se začalo po pádu železné opony přizpůsobovat západnímu světu. Nenáhodou se mluví o takzvané amerikanizaci světa. Spojené státy americké se totiž nazývají, aniž by je k tomu kdokoliv oprávnil, vládci a vyvolenými nad světem. Vše se dnes musí klanět moci amerického dolaru a síle americké armády, která jako trestná výprava bombarduje suverénní státy, manipuluje s vládami, světovými médií i veřejným míněním a likviduje nevhodné lidi jen pro jejich odlišné názory. Spojené státy americké mají vojenské základny takřka ve všech částech světa, a to aniž by k tomu měli jediný morální nebo jiný omluvitelný důvod. Snad, aby si státy světa rozmysleli je neposlouchat? Nikdo nedal Spojeným státům moc ani neodsouhlasil jejich povýšení nad ostatními státy světa, jednoduše si ji vzali sami pod tlakem svých zbraní a účelovou hrozbou jakéhosi preventivního opatření před neexistujícím světovým nebezpečím. Americká armáda, politika a kultura pochodují světem. Všichni vědí, že to není dokonalostí amerického národa, ale zrůdností světovládného uvažování americké politiky. Ale nejsou to jen Spojené státy americké, kdo je tím skutečným iniciátorem budoucí světovlády. Spojené státy jsou spíše jen odpuzující ukázkou a nástinem praktik, které jsou i dnes reálně možné. Ta skutečná světovládná snaha, o níž bude řeč později, je mnohem rafinovanější,
Lež se nejlépe schová pod návalem krásných slov a přesně tam začíná takticky kvést světovláda. Ne, ještě nemáme oficiální světovládu. Den D ještě nenastal. Nicméně ve skrytu je se všemi důsledky připravován. Manipuluje se se vším, od světové měny, hospodářství, politiky, přes zákonodárství, média až k veřejnému mínění. Vše je zpracováváno pro snadné převzetí moci pod světovládu. Světovládu, kterou každý správně chápe v historických souvislostech jako zrůdnost samu o sobě. A proto se dnešní světovládné snahy skrývají za maskou humanity. A tento plán jim vychází. Dokonce lépe, než by to kdo očekával. Po druhé světové válce bylo využito momentu celosvětového otřesu a svět ze strachu před dalšími válkami dal vzniknout Organizaci spojených národů. Tato světová organizace byla zprvu plná krásných ideálů o míru a bratrství mezi národy. Jenže původně jen humanitární a příručková organizace přerostla byrokraticky ve skutečně celosvětovou a diktující vládu. Zákony Organizace spojených národů jsou v současnosti povinné pro celý svět. Jsou násilně nadřazeny jakýmkoliv ostatním státním zákonům a má-li jakýkoliv stát sebemenší, byť oprávněné připomínky, je okamžitě ostatními členskými státy přehlasován a napadán za narušování jakéhosi mezinárodního přátelství. V horším případě pak přicházejí donucovací prostředky, hospodářská embarga, zákaz užívání zahraničních výhod i půjček a podobně. V nejhorším nastoupí dnes již nechvalně známá celosvětová armáda OSN, která se přezdívá Modré přilby. O tom, že nejde o elitu světových ochránců, nýbrž o taktickou, zastrašující a zneužitelnou armádu, svědčí mnoho případů, o kterých si budeme dále povídat. V letech 1992 až 1994, když vojáci Organizace spojených národů, ty takzvané Modré přilby, měli zajišťovat mír a humanitární pomoc hladovějícím lidem v Somálsku, se dopouštěli nejkrutějších zrůdností na nevinných civilistech. Od ponižování, rasismu, znásilňování, mučení až po svévolné vraždění. Dodnes mám doma fotografii z roku 1993. Na ní dva vojáci Modrých přileb zaživa upalují malého somálského chlapce. Somálsko v roce 1997 vyžadovalo po OSN zaplacení odškodného a oficiální omluvu za krutosti spáchané touto světovou armádou. 26 předních státníků Somálska navíc prohlásilo, že to, co popisují, je pouze špička ledovce skutečných krutostí OSN páchaných v Somálsku. Pokud vím, dosud nedostali žádnou náhradu ani žádnou omluvu. Vše se mezinárodně ututlalo. Dokonce i oni dva vojáci, kteří byli zcela zřetelně vyfotografováni při mučení malého chlapce a byli souzeni, byli zproštěni viny. Tak takto, přátelé, funguje také OSN a ona světová síla práva. Dne 28. dubna 2008 britská stanice BBC informovala, že se vojáci OSN v Kongu dopouštěli odporných zločinů.
Vyšetřování obvinilo indické a pakistánské jednotky mírové mise OSN z dodávek zbraní rebelům, odkupování drog a pašování zlata a slonoviny z Konga, což se dělo nejméně mezi lety 2005 až 2007. Mise OSN v Kongu byla přitom se 17 tisíci nasazenými vojáky vůbec do té doby největší na světě. Pakistánští vojáci OSN už v roce 2005 ve východním městě Mongvalu nezákonně směňovali s milicemi FNI zbraně za zlato. Rebelové s nimiž obchodovali, se přitom během dlouholeté občanské války dopouštěli nejhorších zločinů proti lidskosti. Propaganda světovlády zasahuje naše média i životy. V dekádě roku 1990 započal Světový zákonný fond široký výzkum a vzdělávací program, který má vést k nové kázni vůči světovému řádu a vejít do školních osnov na celém světě. Našim dětem se má ve školách už zase lhát. Přepisují se učebnice dějepisu, jindy se dokonce dějepis jako vyučovaný předmět ruší. Ale snad vás to nepřekvapuje. Média propagují myšlenky světovlády už s pravidelností a nikoho to ani neudivuje. Cesta ke světovládě se projevuje ve všech oblastech. Mezinárodní měnový fond a přidružené organizace plánují vydání celosvětové měny a stažení všech současných národních měn. Tato světová měna se má jmenovat COBY a už nyní je údajně připravena k oběhu. Tak bude mít světovláda maximální přehled o toku peněz a jen světovláda, které tyto peníze patří, je bude rozdělovat podle poslušnosti podřízených. Ale než přijde COBY, všimněte si, že po celém světě si státy náhle od počátku 90. let minulého století začaly tisknout zcela nové série bankovek. Ty už jsou upraveny tak, aby mohly být během krátké doby okamžitě viditelně či elektronicky okolkovány a uznány jako prozatímní standardní světová měna, než se přejde na COBY. Zároveň se zcela tiše stahují z oběhu nevyhovující bankovky, které pro tento účel nelze upravit. V USA se to nepodařilo utajit a vznikla kvůli tomu velká aféra. V listopadu 1992 totiž Federální rezervní banka začala s utajením stahovat z oběhu zcela platné a nepoškozené bankovky a distribuovat bankovky s prázdným polem na budoucí dotisk světové jednotky COBY. V Evropě probíhá plán prozatímním rušením národních evropských měn a jejich nahrazováním za společnou měnu euro. Cílovou stanicí je stejně ale COBY. Světovláda se snaží získat totální hospodářskou a ekonomickou kontrolu nad světem, neboť jen tak lze svět ovládat a přikazovat státům, co mají dělat. Americký prezident Bill Clinton v roce 1992 při projevu přiznal, že se usiluje o vytvoření světového systému finanční kontroly, který umožní ovládnout politické systémy všech zemí a jejich ekonomiku. Jde jim tedy pouze o to, aby mohli ovládat vlády světa a diktovat jednou světovládnou institucí. Navíc agentura OSN pro obchod a rozvoj uvádí, že 368 ze 373 zásadních zákonných změn v posledních 10 letech směřuje k demontáži států. A o to má právě tajná vláda zájem. Vždyť i sám největší bankéř světa Rothschild řekl: dejte mi kontrolu nad penězi, a nebude hrát žádnou roli, kdo vytváří zákony.
Shrneme-li současnou situaci, víme, že svět se globalizuje pod jednu světovládu. Již dnes máme oficiální nadnárodní světovou vládu Organizace spojených národů, která brzy převezme kontrolu nad každou otázkou lidského života v každém státě. Tatáž OSN vlastní světovou armádu, modré přilby, o tom jsme si již říkali. Buduje světovou výzvědnou službu. Státy padnou, s nimi i národní kultury, národní hrdost, jazyk a tradice. Jedinou uznanou kulturou bude univerzální globální občanská společnost jedné ústřední světové kultury, která zapáchá socialistickou kolektivizací. Vlády samotné již nyní verbují také neziskové organizace, které za velmi vysoké finanční odměny mají vytvářet společenské klima a šířit osvětovou výchovu ke světoobčanství. V roce 1999 například rovněž Ministerstvo zahraničí České republiky vyhlásilo granty na šíření osvěty Člověk Euroobčan. Americká vláda již mnoho let financuje klima přímo světoobčanské. Vždy jde však o to zabít v lidech vlastní kulturu, vlastenectví a udělat z nich loutku, která se rychle aklimatizuje na přijetí nové světové vlády. Smutné je, že světovláda se snaží rozložit i současná světová náboženství, aby je spojila v jednotnou, byť tak zcela nesmyslnou sílu, která má být v kompetenci rozhodování světovlády. Přesně o této světové situaci mnohokrát hovořil také papež Jan Pavel II. Světovláda chce rozbořit všechny oltáře na celém světě, aby se tak lidé klaněli jednomu fanatickému světovládnému oltáři, který má být směsicí novodobých nauk New Age a nesmyslných historických okultních náboženství. Pravá a plodná náboženství musí být ve světovládě zadupána, aby se lidé neklaněli Bohu, nýbrž světovládě a žili jen pro ni. Jistě vám neuniklo, jak drastickým a necitlivým způsobem jedná a plánuje postupovat Organizace spojených národů k tradičním náboženstvím a zvláště pak ke křesťanství. Tato fakta jsou pravidelně publikována, stejně jako materialistický přístup americké vlády k budoucnosti světa. Kdo si myslel, že s bezbožným komunismem padl i světový ateismus, velmi by se divil. Komunismus jako každá politická marnost prostě přestal být, ale ateismus přežívá v našich duších a kvete jako epidemie. Ujal se v hlavách světových vůdců, co by ideální forma naprosté oddanosti jednomu řídícímu systému, kterým nebude Bůh, nýbrž světovláda, která hodlá skutečně dosáhnout nejen politického vrcholu, ale také své fanatické mističnosti, která má v lidských srdcích vytvářet falešnou představu lásky a víry. Nyní se pojďme podívat, jak světovláda pracuje na tom, aby ovládla skutečně vlády všech zemí. Světovláda má už veškeré byrokratické aparáty, včetně toho nejvyššího. Je zřejmě již připravena okamžitě převzít moc pod totalitní systém, který si na základě dalších informací v této knize troufám nazývat přímo otrockým. Již dnes jsou násilně předělávány školní osnovy s cílem vychovávat současnou civilizaci v ideálu fanatické jednoty a plné závislosti na úřadech a vládě. Světová média zpracovávají nás, dospělé občany.
Ovšem i světová politika a politika každého státu je v současnosti řízena světovládou, chcete-li tajnou vládou. Senátor Spojených států amerických William Cooper ve svém oficiálním prohlášení z 23. května 1989 přiznal, že vláda Spojených států amerických zřídila organizaci CFR a trilaterální komisi, jejíž cílem je v tajnosti zajišťovat, aby na celém světě nebyl na žádné významné vládní funkci nikdo, kdo by nevyhovoval požadavkům světovlády. Některé kandidáty tyto organizace přímo školí a dosazují. Toto dosazování figurek do vlád, jakož i případné diskreditační nebo atentátní akce na politicky nevhodné, je technickou otázkou CIA, která byla nezávislou vyšetřovací komisí vlády Spojených států amerických z těchto zločinů již mnohokrát usvědčena. Zahraniční komise Senátu amerického kongresu, vedená Frankem Kurchem, která vyšetřovala podvratnou činnost CIA, ve své oficiální zprávě konstatovala, že tato vládní instituce již počátkem 60. let minulého století sformovala speciální jednotku k provádění a přípravě politických vražd. Tento projekt dostal název ZR Rifle. Bývalý náměstek ředitele CIA Richard Bessel při výslechu před senátní komisí 9. a 11. června 1976 potvrdil existenci této nelegální skupiny a přiznal, že její úkoly zadával přímo Bílý dům, tedy vláda Spojených států amerických. Ředitel CIA vydal dne 11. prosince 1959 pokyn k chronologickým přípravám vražd státníků. Teror vůči jakýmkoliv oponentům vůči USA v určených státech uvádí instrukce CIA číslo 37/57, číslo 1/57, 9/57 a 60/57. Zvláště pak mezi nimi instrukce číslo 26/57, z níž budu citovat. Osoby tvořící jádro vlády musí být zneškodněny. Sestavení černých listin musí být pečlivě promyšleno. Na jedné straně je důležité, aby na svobodě nezůstala žádná osoba, která by převzetí moci mohla ohrozit. Je to nezvratným důkazem o zrůdnosti tajné vlády, která za našimi zády buduje nejprohnilejší a nejstrašnější systém, který se má pod jedinou vládou zmocnit světa. Existenci této tajné vlády potvrdil i Felix Frankfurter, tehdejší člen Nejvyššího soudu Spojených států amerických, když prohlásil: skuteční vládci ve Washingtonu jsou neviditelní a uplatňují svou moc ze zákulisí. O tom, co asi budeme probírat v této knize, se nyní ve stručnosti zmíním. Takřka všechny vlády světa začaly nelegálně anebo pod ochranou zvláštního zákona v tajnosti registrovat každého občana do zvláštních složek, které slouží jako rozhodující posudek. Tyto databáze jsou elektronicky zpracovány a ze všech koutů světa napojeny na jeden ústřední počítač světovlády, který jsme si říkali je v Austrálii. Ta o nás má veškeré potřebné údaje, včetně těch nejintimnějších. Po celém světě jsou připravovány systémy elektronické kontroly a manipulace s lidmi. Světovláda hodlá všechny lidi na světě elektronicky označit na kůži číselným kódem a do těla každého z nás vopěrovat mikročip, který má identifikovat člověka, zcela kontrolovat jeho myšlení a chování, ale má jim být také ovládán jeho rozum podle scénáře světovlády.
lidé s tímto mikročipem v těle přijmou jakýkoliv rozkaz bez dotazů, budou to chodící loutky, které budou pod neustálým dozorem. Po celém světě se buduje bezhotovostní platební styk, aby bylo možno totálně kontrolovat váš pohyb, co, kde a za kolik si kupujete a kolik vám zůstává peněz. Po celém světě připravuje světovláda rozsáhlé razie na základě svých informací o nás lidech a po celém světě jsou budovány rozsáhlé koncentrační tábory, včetně území Spojených států amerických, pro odpůrce světovlády a ty, kteří by mohli v momentu přebírání moci pod tento totalitní systém činit problémy. Po celém světě je připraveno znárodnění veškerého majetku, občané mají ztratit vlastnická práva a mají se i z tohoto ohledu stát závislými na řídícím orgánu. Všechno bude jakoby všech, ale jedinou kontrolu nad tím bude mít světovláda. Po celém světě dnes lidé umírají na nemoci, které jsou uměle vytvořeny k fanatickému ideálu snížení počtu obyvatel planety. Je dnes již známo, že konečný počet obyvatel na této planetě by se měl pohybovat někde kolem 1,5 miliardy lidí. Pro odstranění byly vybrány nevyhovující národy, rasy a jednotlivci. Zároveň je geneticky vytvářen rasový a mentální jedinec, který má být nadřazenou lidskou jednotkou. Světovláda má na svědomí odporné genetické manipulace, pro které zneužila a zneužívá desítky milionů lidí, aniž by tito o tom věděli. Po celém světě se pomocí drog, psychiatrických manipulací, včetně lobotomie, vytváří prototyp poslušného a oddaného člověka, který nebude vzdorovat a vnímat své bezpráví. Po celém světě probíhají plány na okamžité uchvácení tisku, televize a všech médií pro propagandu světovlády. Po celém světě světovláda zvedá vlnu nepokojů a kriminality, aby tak přinutila občany vzdát se svých lidských práv a přistoupili na drastické omezení vlastních svobod za ideál potlačení kriminality. Po celém světě jsou likvidováni odpůrci totalitních praktik a ochránci lidských práv. O dosazování figurek do vlád jsme si už něco říkali. Média jsou plná vychvalování globalizace a světovlády, ale o takovýchto věcech se mlčí. Lidé to nevědí, čtou jen obecné propagandistické bláboly o jakémsi světovém přátelství. Fakta ale tají a dobře vědí proč. Ostatně vzpomeňme si, informovali o tom některé z našich úřadů například? Ne. Oni nás samozřejmě připravují a zpracovávají pouze k vyslovení souhlasu. Máme souhlasit s něčím, co nás má spoutat a zotročit. Až přijde den D, budeme jako stádo ovcí souhlasit s něčím, o čem do hloubky nebudeme nic vědět. Až pak lidé poznají, že za slovy o sbližování světa nebylo míněno mezilidské a mírové přátelství, ale pouze politické a hospodářské machinace, jak se zmocnit kontroly a moci nad klíčovými oblastmi každého národa, státu a lidského života. Můžete si myslet, že jde jen o strašení, bláznivé bláboli a naivní představy zakomplexovaného snílka. Vždyť i já jsem si to kdysi myslel a vysmíval jsem se tomu, aniž bych se tím ovšem nějak zabýval. Ale poznal jsem, že není otázkou víry to uznat. Existují přímé a nepodlomitelné důkazy této připravované tyranie světa. A pakliže je znáte, není třeba víry, nýbrž vlastního rozumného úsudku a svědomí, abyste zavrhli budování světovlády. Snad vás to málo, co v této knize píši, dovede k přemýšlení.
Pro někoho bude těžké to přijmout, aby nemusel měnit své dosavadní pohodlné názory na svět za pravdivé, ale jemu nevyhovující. Myslím si, že tato kniha by měla sáhnout mnohým do svědomí a otevřít jim oči. Hodně lidí ví, že světovláda bude, ale už vůbec netuší, jaký bude její účel. A právě s touto nevědomostí a naivní důvěrou pochodujeme do spáru univerzálního globálního otrockého systému světovlády. Každá totalita v historii světa začínala právě tím, že se začaly shromažďovat osobní údaje o všech lidech dané země. Tyto databáze sloužily ke kontrole občanů a jejich rozdělení na vládě vyhovující a nevhodné. Kritériem je lidský názor a přesvědčení. Vzpomeňme na vládní razie za Rakouska-Uherska, tvrdého fašismu, ale i za komunismu u nás, kde panovalo rozdělení na třídy, lidé si nebyli rovni a ti nevhodní, za Rakouska-Uherska to byli vlastenci, za fašismu zejména Židé a za komunismu věřící křesťané a disidenti, byli sledováni, vězněni a likvidováni. Každý ví, a světové dohody o lidských právech to plně stvrzují, že každý člověk má právo na soukromí a ochranu osobních údajů. Je to ale jasné i budovatelům světovlády? Všimněme si, že dnes, když žijeme v představě dokonalého světa, začínají vlády potají shromažďovat osobní údaje o každém člověku, a to dokonce v masovém měřítku. Ano, opět si začínají dělat registry svých občanů a jelikož se tak činí v naprostém utajení, každý si může domyslet zkušenosti z totalitní historie. Ale proč se domýšlet, když existují důkazy, že vlády světa skutečně nelegální databáze střádají a postupují je pod jeden globální registr světovlády? Světovládě jde o to, aby měla totální kontrolu nad celým světem a všemi lidmi na něm žijící. Jen tak může začít svoji totalitní globální vládu. Pojďme se podívat na některé důkazy. V průběhu vyšetřování zvláštní komise Senátu Spojených států amerických v roce 1975 byla vládou této země přiznána šokující fakta. Již v roce 1956 totiž vládní bezpečnostní složka FBI vedla nelegálně v archivech kartotéku s popisy, osobními informacemi a daty o celkem 141 773 amerických občanů. Z tohoto počtu pouze 20% tvořili lidé, kteří byli již někdy trestáni. Ostatních 80%, což je asi 112 milionů občanů, byli lidé, kteří se nikdy ničím neprovinili. V 70. letech minulého století už tato kartotéka obsahovala 180 milionů takových údajů. Senátní komise přiznala, že nelegální databáze sloužily ke kontrole a manipulaci prakticky se všemi občany Spojených států amerických. Nelegální databáze o soukromí občanů nepochopitelně sbírá i armáda. Bylo zjištěno, že jen mezi lety 1966 až 71 si armádní zpravodajská služba Spojených států amerických vytvořila kartotéku se záznamy o 100 tisících obyvatelích Spojených států. V roce 1977 se ve Velké Británii provalilo, že anglická policie Scotland Yard
si zřídila speciální tajné oddělení pro evidenci a kontrolu některých domácností. Zjistilo se přitom, že již tehdy byla ve Velké Británii vládou kontrolována každá 50. osoba, přestože se nikdy ničím neprovinila. K odhalení této aféry přispěl i renomovaný deník The Times, který ji 9. září 1977 vynesl na veřejnost. Když pomyslíme, že již v roce 1977 bylo ve Velké Británii vládou tajně sledováno 1 100 000 občanů, můžeme si domyslet, v jaké fázi jsou tyto nelegální databáze nyní. Jedno je ale jisté, že se stále rozšiřují. Dne 20. dubna 1995 byl například v České republice parlamentem schválen jeden velice podivný zákon, a to i přes značné protesty občanů a občanských iniciativ. Na jeho základě dostal stát neomezenou pravomoc získávat od občanů všechna data a informace z jejich životů, včetně těch nejintimnějších. Znova opakuji, že všechny totalitní systémy v historii začínaly právě tím, že se sbírali osobní data všech občanů dané země. Navíc jsou tyto údaje vládou zneužívány. V roce 1992 například Federální ministerstvo vnitra České a Slovenské republiky prodalo osobní údaje o více než 2 milionech občanů naší země, včetně adres a rodného čísla. Tentýž rok ministerstvem vnitra otřásla další aféra, když se zjistilo, že jeho úředníci nezákonně drží o občanech údaje, které mají naprosto důvěrný charakter. Obsahovaly i taková sdělení, jako je sexuální orientace osob, jejich rasová příslušnost či skryté duševní vady. Tyto nelegální, ale především odporné databáze mohly a mohou být kdykoliv zneužity proti nepohodlným občanům. Na mezinárodní konferenci, konané v lednu 1979 v německém městě Darmstadtu, ke které se svými podpisy za svá práva připojili 100 000 rozhořčených občanů, profesor Abendroth veřejně přiznal, že německý spolkový úřad pro ochranu ústavy ve skutečnosti shromažďuje miliony karet a spisů o všech občanech země, kteří se nějakým způsobem vyjádřili kriticky ke německé společnosti. Při vyšetřování Senátu Spojených států amerických v srpnu 1993 se zjistilo, že více než 1300 agentů vládní instituce IRS bylo během posledních 5 let vyšetřováno z důvodu neoprávněného slídění v osobních záznamech občanů. Přitom kolem 56 000 zaměstnanců této instituce má přístup i do integrovaného systému vyhledávání dat. Když se tato aféra znovu rozpoutala v červenci 1994, vyšlo najevo, že soukromé údaje o milionech občanů nelegálně vlastní rovněž další vládní úřady, včetně samotné vlády Spojených států amerických, přestože to bylo zakázáno. Potvrdil to tehdy také americký senátor David Prior. Dne 7. července 1986 se ve Spojených státech na světlo světa dostal patrně státní dokument Silent Weapons for Quiet Wars, který byl označen datem květen 1979 a kódovým označením číslo 74-1120. Senátor
Marek Walter Kopr jej označil za autentický materiál takzvané tajné vlády. Dokument byl omylem zapomenut v kopírce při odprodeji nadbytečných zařízení a tak došlo k úniku informací. Spis 74/1120 obsahuje velmi závažné informace, ke kterým se ještě vrátíme. Především však ve své technické příručce TMSV 7905.1 popisuje vytváření modelů domácnosti, postup při sledování občanů, rodin, našeho soukromí a jeho napadání. Podle něj má být každá lidská bytost na celém světě totálně kontrolována a sledována od odposlechu telefonů přes analýzu odpadků až po sledování chování dětí ve školce. Počítá se s jednou gigantickou úřední byrokratickou mašinérií na podchycení a sledování soukromí všech lidí a vedení tajných záznamů o nich. Jak je možno z dokumentu vyčíst, hraničí až s totální špionáží. Počítače z celého světa mají být napojeny na jednu ústřední světovou databázi, o níž jsme již mluvili. Zbigněv Brzezinski, bývalý poradce prezidenta USA pro národní bezpečnost, prohlásil, prostřednictvím počítačů budou lidské životy a záležitosti neustále sledovány. Brzy bude možné uplatňovat téměř nepřetržitý dozor nad většinou osobních informací o občanech. Don McAlwain, poradce ve výzvědné službě vlády USA, veřejně přiznal, že počítačové zpracování dat Američanů umožní vládě sledovat a ovládat lidi od kolébky až do hrobu. Mimo jiné prohlásil, vláda v budoucnosti bude schopna sledovat a ovládat své subjekty kompletněji a účinněji než jakýkoliv totalitní režim v minulosti. Dále přiznal, že od roku 1995 vládní instituce IRS, o níž jsme už mluvili, zpracovává všechny údaje všech Američanů. Tento vládní program je již hotov a profil počítače existuje skutečně ke každé rodině nebo jednotlivci. Jedním z těchto projektů je Metronet, který v té době doslova šmíroval už přes 110 milionů lidí v 80 milionech domácností v celé zemi. Celkový počet sledovaných se v dané době pohyboval kolem 250 milionů lidí, a to jenom ve Spojených státech amerických. Vidíte, že světovláda pracuje, pouze my to nevidíme. Ale to není vše. Vlády světa připravují plány na uchvácení občanů už od narození až po smrt. Jen totální kontrolou nad námi nás mohou ovládat, ale v případě potřeby i také zlikvidovat. Nikdo nedal veřejnosti jediné rozumné prohlášení, proč jsou tato data náhle masově po celém světě sbírána, ale přesto se tak děje. Světovláda vidí nepřítele v každém člověku a hodlá totálně kontrolovat také naše děti. Organizace Spojených národů a snahy o ústavní výchovu dětí a jiné, o tom jsme si již něco říkali. Kongres Spojených států amerických už počátkem 90. let 20. století navrhoval zákony, které by nutily rodiče podrobovat své děti vládním prověrkám. Zákon číslo S/732 vyzývá k realizaci počítačového registru všech dětí mladších 6 let.
Ten vládě umožní totální výchovnou kontrolu mládeže směrem ke světovládě a jako zločince bude kontrolovat všechny děti v zemi. Vláda navíc vyhrožuje, že odmítnutím tohoto zákona mohou být děti rodinám odebrány, v lepším případě tím odepřou sociální dávky na dítě. Žijeme tedy v poněkud kruté době, nezdá se vám to? Evropa v tomto rozhodně nezahálí. Státy Evropské unie, prakticky skoro celá Evropa, od roku 1985 přistoupili k takzvané Schengenské dohodě. Říkám, přistoupili, a ty, kteří vstupovali do Evropské unie později, jako my, dodatečně se k tomu připojili. Ale tato dohoda je povinná pro všechny státy, které chtějí mít s Evropskou unií cokoliv dočinění, a to prakticky postihuje všechny státy v Evropě. V době, kdy se Schengenská dohoda připravovala, jsem se marně tázal vlády České republiky a odpovědných ministerstev, co je skutečným důvodem vzniku a aplikace této dohody. Nikdy mi neodpověděli. Paragrafy 92 až 118 Schengenské dohody po státech vyžadují, aby zakládali elektronické výstavby archivů a počítačově zpracovávali osobní informace o svých občanech. Zpočátku na komunální úrovni, později na celoevropské. Paragrafy 5, 25, 29 až 38 preferují společenský rasismus, uspořádání občanů do kategorií nežádoucích osob na základě jejich příslušnosti, rozumové úrovně, ideologie, společenského působení, a to tak, jak vlády budou sami chtít. Lidé jsou tedy jen dobytek do počtu, se kterým si mohou vlády dělat cokoliv se jim zlíbí. V protikladu s Ženevskou konvencí z roku 1951 Schengenská dohoda zakazuje politický azyl. Už nebude úniku z jakéhokoliv státu. Paragrafy 25, 45, 46, 92, 94 a 96, pak 101 a 109 doslova ničí soukromý a osobní život, právo na svobodný rozvoj osobnosti a právo osoby na soukromí a anonymitu. A já se tedy ptám, jak je to možné, když je to v rozporu se základní listinou práv a svobod občanů a Světovou deklarací lidských práv schválených Organizací spojených národů. Je jasné, že v tomto případě účel světí prostředky. Tím účelem je totální kontrola a manipulace s lidmi na celém světě. Není náhodou, že tyto snahy po roce 1945 vyvstaly současně ve všech částech světa. Zmíněné databáze nejdou pouze po obecných vzorcích lidí, ale vyhledávají také politicky nebo jinak názorově nevyhovující a dokonce i ochránce lidských práv. Jak by také ne, vždyť jsou to právě ochránci lidských práv, kteří by nikdy žádnou totalitní světovládu nepřipustili. Už v roce 1956 byla na příkaz prezidenta Eisenhowera v USA pod patronací FBI a CIA zřízena agentura, která se zabývala sledováním bojovníků za občanská práva a vedla také kartotéky osob nepohodlných vládě. Jak vyplynulo při odtajnění vládních dokumentů na základě zákona o svobodě informací koncem 60. let a v polovině 70. let 20. století, vláda Spojených států amerických dokonce sama naplánovala a uskutečnila několik vražedných atentátů na ochránce lidských práv.
Jednou z obětí byl rovněž světoznámý černošský ochránce lidských práv Martin Luther King. Občané jsou samozřejmě znechuceni takovým jednáním, když tyto případy přerostly únosnou míru a občané se tedy začali scházet před Bílým domem a masově protestovat. Senát USA tedy pověřil, aby zakročil zvláštní vyšetřovací výbor v čele se senátorem Frankem Kurčem, a ten měl odhalit pozadí tajných vládních databází o občanech a špehování jejich soukromí. A to se také stalo. Výbor totiž v dubnu 1976 vydal závěrečnou zprávu, kde senátor Kurz přiznává, že vláda skutečně nelegálně sleduje obrovské množství lidí a shromažďuje v gigantických archívech tuny soukromých informací o občanech, aniž by o tom tito věděli. Senátor Kurz dále přiznal, že vláda často nařizuje tajné sledování občanů pro jejich politické přesvědčení, ochránců lidských práv i organizací zabývajících se lidskými právy, charitou a pomocí lidem a dále rasově nevyhovujících občanů a mládeže. Vyplynula z té zprávy i zajímavá čísla. Od června 1975 používala FBI celkem 1500 vyškolených agentů výhradně na špehování politicky nevhodných a v roce 1976 na stíhání těchto nevinných disidentů a ochránců lidských práv vyčlenila celkem 7 400 000 dolarů, což byl více než dvojnásobek rozpočtu na oficiální stíhání kriminality ve státě. Z toho je jasné, čeho se vlády skutečně bojí, bojí se pravdy. Senátor Kurz také odhalil, že vláda pod programem COINTELPRO a na základě nelegálně získaných osobních dat občanů cíleně rozvracela vytipované rodiny, zajišťovala propouštění vládě nevhodných lidí ze zaměstnání a studentů ze škol, falešně obžalovávala a odsuzovala do vězení lidi, kterým předtím fingovaně zmanipulovala daňové přiznání, falešným posudkem psychiatra diskreditovala nevhodné občany jako blázny a pak byli izolováni v psychiatrických léčebnách. Zajišťovala rovněž fyzickou likvidaci nepohodlných osob. Tak jak se vám líbí náš spravedlivý svět a demokratické vlády, musím vás však ujistit, že ani takováto aféra na tom skoro nic nezměnila. Přes oficiální vládní přiznání těchto šokujících praktik nedošlo k nápravě. Hned, jak se veřejné mínění uklidnilo, vláda pokračovala v tom též, pouze své praktiky lépe utajuje. Světovláda dál činí ve skrytu vše k rozvracení společnosti tak, aby odpovídala připravovaným normám světovlády. K vyšetřování Senátu v uvedené záležitosti se ještě vrátíme. Není pochyb, že vlády světa na příkaz světovlády v tajnosti shromažďují naše osobní data a podrobné informace z našich životů. Každému by mělo být jasné, že jde o zločinný tah vedoucí ke kontrole společnosti a k manipulaci s ní. Člověk má být redukován z občana na pouhé číslo a jeho život bude plně řízen vládou. Kdo nebude po vůli, jeho kádrový posudek mu ve společnosti nedovolí žít jako člověku. Už teď jsme jen loutkami v nemilosti úřední byrokracie. Odhalené případy mluví zcela jasně. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás.
prostor pro vás. Milí přátelé, pustíme se do dalšího pokračování čtení z knihy Martina Herzána Totalitní světovláda. Světová vláda totiž počítá s tím, že v brzké budoucnosti má být stažena finanční hotovost zcela z oběhu. Místo toho začnou platit tzv. Elektronické peníze. To jsou finanční prostředky, které si vyděláte, ale místo hotovosti se vám automaticky přesunou na váš osobní účet, ze kterého zase budete nakupovat a proplácet bez hotovosti pouze za pomocí platebních karet. Je to praktický systém platebních a kreditních karet, který již drtivě vytlačuje hotovostní platbu. Banky celého světa dávají držitelům karet veliké výhody, aby lidé sami hotovost opouštěli. Vlády samotné pak postupně právními cestami naopak omezují občany, kteří dosud peníze vlastní pouze v hotovosti. Proč vlády tak moc chtějí zavést tento bezhotovostní karetní systém? Protože tak budou vědět o člověku naprosto vše a mohou ho nejen sledovat, ale také s ním manipulovat. Totiž tím, že mezi lidmi nebude hotovost, ale všechny peníze bude mít pod kontrolou stát. Občan se tak stane na něm přímo závislý a bude muset poslouchat jakoukoliv státní ideologii, protože jinak by se mohlo stát, že mu stát zablokuje konto a člověk tak bude odsouzen, neboť nikde již nic nenakoupí ani neprodá. Ale nejen, že tímto lidé ztratí svobodné přesvědčení, ale ztratí rovněž své soukromí. Stát totiž díky tomuto elektronicky řízenému systému bude vědět, kolik máte peněz, jak s nimi nakládáte, kde a co přesně nakupujete, kolik toho nakupujete a jak si počínáte s celkovým majetkem. Podle toho, kde zrovna kartou platíte, lze sledovat i váš pohyb. Plán je tedy zcela jasný. Vždyť sám americký senátor Cooper k tomu v roce 1989 prohlásil: budeme otroky spoutanými bezhotovostním systémem ekonomické kontroly. A tím si ale můžeme být opravdu jisti. Vlády nás proto potřebují všechny bez rozdílu donutit přejít na bezhotovostní platby. Dělají vše, aby komukoliv z hotovostí komplikovali život a nutili tak lidi zvolit karetní systém. V rámci tohoto plánu například ve Spojených státech amerických začali vydávat nové 20, 50 a 100 dolarové bankovky. Vydali je však ve velmi omezeném množství a budou distribuovány pouze tomu, kdo vlastní systémovou kartu sociálního zabezpečení nebo jakoukoliv státní identifikační kartu. Přitom jiné než tyto nové série bankovek již nebudou platit a lidé si tak musí zřizovat kreditní a identifikační karty, aby mohli od státu získat hotovost. Jinými slovy, hotovost je občanům ve Spojených státech amerických povolena pouze v určitém množství na měsíc, a to jen vybraným jedincům, kteří přijali a vlastní nějakou ze státních platebních nebo identifikačních karet. Je to zrůdnost, ale to není ještě vše. Podle zákona jsou ve Spojených státech amerických banky i obchody povinny sdělovat vládní složce IRS jakoukoliv transakci převyšující 3000 dolarů. Ten, kdo platí v hotovosti tuto a vyšší částku, je okamžitě zařazen do databáze podezřelých občanů,
a je s ním tak ze strany úřadu také jednáno. Nechceš-li být státem šikanován, pořiď si kartu a plať skrze ní. To je zákon džungle. Přitom bance nebo obchodníkovi, který by transakci převyšující 3000 dolarů neohlásil, hrozí pokuty i vězení, a to v sazbě horší než za distribuci drog. Tak moc se vláda bojí hotovostních plateb. Už v roce 1986 byl ve Spojených státech schválen zákon číslo 31/1986, podle něhož byli všichni od gigantických podniků po posledního stánkaře na předměstí povinni sdělovat vládní IRS každou útratu hotovosti nad 10 000 dolarů. Vláda tímtéž zákonem schválila dlouholeté vězení těm, kdo tak neučiní. Přitom americký kongresman Richard Paul přiznal, že vláda tak postupuje bez schválení kongresu. Tentýž kongresman celou situaci okomentoval slovy, že vláda podporuje zákony, které jsou základem tyranie. Ale to samé je také, se děje v evropských zemích. Směrnice Evropské unie přijaté v červnu 1991 a 1. ledna 1993 zakomponované povinně do všech členských zemí přikazuje, aby kdokoliv, kdo kdekoliv bude platit hotovostí přesahující 15 000 euro, se musel prokázat občanským průkazem. Zákon přikazuje legitimovat občana v nejrůznějších případech i pod tuto hranici. Mohou vás tak libovolně šikanovat, i když si půjdete koupit za hotové třeba rohlík a například vaše rasa nebo oblečení se nebude obchodníkovi líbit. Tentýž zákon Evropské unie přikazuje bankám i obchodníkům podezírat každého, kdo hotovostí platí, a sebe menší podezření se musí hlásit úřadům. Jednoduše, kdo platí hotově, je okamžitě brán za kriminálníka, protože ty prostředky musel získat nelegálním způsobem. Ale tím se vlády netají, naopak chtějí, aby si tak občané připadali všude sledování a ponižování a raději zvolili bezhotovostní platbu kartou. Informace o hotovostních transakcích jsou vyhodnocovány po celém světě, stejně jako ty automaticky získané z karet. Za zmínku stojí síť finančního trestního zákona FinCEN, což je americká instituce, jejíž chapadla zasahují celý svět prostřednictvím jejich poboček MLAT, které se tvoří v mnoha zemích. Ty mají udávat do ústředí FinCEN jakékoliv vyšší finanční transakce ve světě. Proto vězte, že karty přijmete, ať chcete nebo ne, ať souhlasem nebo násilím, ale finanční hotovost už skoro neuvidíte. Vlády, které usilují o spoutání lidské civilizace pod totální kontrolu, to nedovolí. Jen čipy v našich platebních kartách jim mohou kdykoliv odhalit a do gigantických počítačů zaznamenat naše životy. Profesor Carol Quinley, politický poradce prezidenta USA Billa Clintona, ale později i sám Clinton, v New York City roku 1992 přiznali, že cílem těchto monstrózních spiknutí je vytváření světového systému finanční kontroly v soukromých rukou, který by umožnil ovládnout politický systém každé země a ekonomiky světa jako celku. Máme to snad brát jako oficiální přiznání světové mafie?
smířit se s tím, že nám tohle vmetá do tváří samotná americká vláda? Vzpomeňme na slova největšího bankéře světa Rothschilda. Dejte mi kontrolu nad penězi a nebude hrát žádnou roli, kdo dělá zákony. A o to právě jde. Kdo má kontrolu nad penězi, má kontrolu i moc nad všemi lidmi a celým světem. Proto platební karty a systém elektronické kontroly. Všechny transakce ze všech platebních karet každého člověka se elektronickým přenosem dat mohou centrálně v jediný okamžik zbíhat v jediném počítači světovlády, který, jak víme, je již instalován v Austrálii. Ale než padne hotovost, jak jsem psal již v úvodu knihy, současné měny státu se mají proměnit na jednu celosvětovou měnu nazvanou koby. Nejprve budou okolkovány dosavadní národní bankovky světovým kurzovním kolkem, později budou distribuovány zcela nové koby. Avšak převedení hotovostí světa na bezhotovostní peníze možná i tento plánovaný tah předstihne. Každopádně, ať už hotově nebo poté bezhotovostně, budeme mít co dočinění s jednou světovou měnou koby. A všimněte si, že již dnes jsou bankovky světa v novém provedení tištěny pro okamžitou světovou normou okolkované světové měny. Mají zvláštní vyhrazené místo pro umístění kolku. Po celém světě se neuvěřitelnou shodou ve stejnou dobu náhle začaly vydávat nové série bankovek, které obsahují dříve neznámé prvky, jež mají sloužit k hladkému převedení na světovou měnu a především mají všechny občany, kteří nemají dosud kartu a platí hotovostí, dočasně kontrolovat. Kdo má kartu, je kontrolován, kdo ji nemá, má po kapsách hotovost, která je vybavena prvky pro naši kontrolu a sledování. Víte například, k čemu ve skutečnosti slouží stříbrný pokovený proužek na našich bankovkách? S tímto proužkem jsou vydávány po celém světě a bankéři tvrdí, že je to pouze proto, aby se nedali tak dobře falšovat. Je to ale celá pravda. Každý proužek je ve skutečnosti snímatelný i na dálku speciálními detektory. Každá bankovka dané hodnoty má jinak zpracovaný proužek. Působí to tak, že máte-li u sebe peněženku s penězi, tak tímto detektorem, aniž byste o tom věděli, můžete být kontrolováni, kolik máte u sebe peněz a jaké měny. Tyto detektory se používají na hranicích, v administrativních budovách, ale i ve vládou speciálně určených místech. Stát tak okamžitě ví, kolik máte u sebe peněz a o jakou měnu se jedná. Vše, aniž byste tušili, jak nechutně je porušováno vaše soukromí. Ale to ještě nic není oproti připravované kódované hotovosti. Ve Spojených států amerických se přistoupilo k tištění bankovek. Každá je neviditelně laserem označena čárovým kódem. Při výplatách mest i obchodních transakcí se vždy ví, kdo přesně tyto bankovky obdržel, kdo je měl potom, a vláda tak sleduje pohyb lidí, bankovek a zboží i služby za ně markované. Je to modernější verze bankovek z proužky, neboť stejnou funkci plní zároveň i bankovky s čárovými kódy. Proč jsou v mnoha zemích proužky schovávány mezi papír uvnitř bankovek? Proč jejich nové edice užívají neviditelné čárové kódy? Proč na to veřejnost nebyla upozorněna? Snahou je utajit skutečný záměr, naši totalitní kontrolu a kontrolu nad penězi.
a hotovost je pro světovládu natolik nebezpečnou věcí, že má důvod ji kontrolovat a postupně likvidovat. Jediný uznávaný platební systém bude totiž bezhotovostními čipovými kartami a my budeme skutečně otroky spoutanými bezhotovostním karetním systémem, jak nás varoval americký senátor Cooper. Proto stále ty masové mozky vymývající reklamy o výhodách pro držitele platebních karet. Sami kráčíme naivně do spáru jednoho z největších světových podvodů. Německo v roku 1984, dokonce tam státní úřad pro odstranění hotových peněz v této zemi byl ustaven, aby zajistil odstraňování hotovosti, která byla nařízena zákonem této země. Zákonným rozhodnutím v téže době tatáž vláda vnutila občanům platební karty. V kanadském Quebecu vláda prostě přestala vydávat peníze a začala dosavadní měnu stahovat z oběhu. Šokovaným občanům bylo sděleno, že si mají pořídit kartu. Můžeme také vzpomenout i na fanatické plány v České republice, kdy mělo být do konce roku 1997 z města Zlín uděláno tzv. Bezhotovostní elektronické město. Jak zní oficiální program, který se má časem rozšířit do celé republiky. Všimněme si prosím, že současné magnetické platební karty, ty s černou páskou, nahrazují platební karty čipové s elektronickým čipem. Vlády totiž zavádějí rozsáhlé identifikační schopnosti karet. Ty už nemáme používat pouze k obchodnímu styku, ale mají sloužit i jako osobní identifikace každého člověka. Cílem je samostatná identifikační karta, ale proti tomu se zvedají už přes 25 let protesty v zemích celého světa. Proto vlády v tomto postupují pozvolnu. Náš život je dnes zaplaven kartami od platebních přes věrnostní, sociální, zdravotního pojištění, různých knihoven až po telefoní. Nepřehledné zahlcení kartami je cílený záměr. Vlády totiž navrhují spojování více karet do jedné za účelem lepší přehlednosti. Ano, čipy to umožňují a zpracovaní občané naivně s tím souhlasí. Ale totéž, co platí u peněžních transakcí, platí dvojnásob u osobních dat. Vláda je schopna udělat všechno proto, aby si zajistila přístup do vašeho soukromí a vašich životů. Ale vezměme to postupně. Světovláda chce okleštit naše životy a dostat lidskou bytost pod totalitní kontrolu. Začalo to právě platebními kartami. Už v roce 1970 sdělila dokonce samotná Berkeleyská banka Sprit Engli ve svém firemním časopise, že v blízké budoucnosti budou lidé zbaveni svého soukromí a lidé budou redukováni na kódy zaznamenané na magnetických discích obřího vládního počítače. Tento počítač pro celý svět je nazýván Velkým bratrem. Už jsme si řekli, že je postaven v Austrálii, nedaleko města Canberry. Tedy Velkým bratrem, jehož pátravý pohled nás bude neustále sledovat. Nezdá se vám to trošičku s něčím podobné? Orwell 1984. Po celém světě se postupně k platebním kartám přidávají velmi osobní údaje.
takže ta je zároveň i kartou identifikační. Na stejném principu čipové karty se vydávají i občanské průkazy. Začalo to ve Spojených státech amerických, kde na jedné kartě je v čipu zaznamenáno až na 2000 stran záznamů o vás. Nejen jméno, adresa a rodné číslo, jak by si občan mohl myslet. Je zde i váš zdravotní stav, trestní rejstřík, psychiatrický posudek rozboru osobnosti, politická příslušnost, náboženské vyznání, sexuální orientace, společenská a třídní přizpůsobivost, provládní spolehlivost, pak také jsou tam seznamy vašich přátel, něco o manželce, dětech, o rozvětvené rodině, číslo vašeho konta u banky, digitálně zpracovaná fotografie, otisky prstů, záznam hlasu a desítky dalších údajů, které ať už pravdivě nebo lživě odhalují naprosto vše o vás. Občan žije v naivní důvěře, že tyto nové vydávané občanské průkazy skutečně obsahují jen úřední standardní data. Ale ověřit si to nikdy nemůže. Vše je zaznamenáno v čipu, ke kterému mají přístup zase pouze jen úřady a vláda. Vše je propojeno počítačem a vy jste tak plně pod kontrolou. Věděli jste, že tyto čipy jsou napojeny na vyhledávací družice, na systém GPS a že tak jste neustále sledováni i v pohybu? Nevěděli. Tyto čipy byly zprvu testovány na rybách, které migrovaly v řekách a plně se osvědčily. Lidská bytost nyní dokáže být během 10 sekund lokalizována na 8 metrech čtverečních z celého povrchu planety podle toho, kde se se svojí kartou nachází. Kolem Země už koncem 90. let 20. století kroužilo 24 satelitů GPS, které jsou proto záměrně vytvořeny. Tyto nové občanské průkazy jsou vydávány po celém světě. Začalo to knížkami s ochrannými prvky, jako na bankovkách, pak s magnetickými proužky a nyní se přistupuje k čárovým kódům a čipům. Občanské průkazy jsou spojovány s cestovním pasem, zdravotními průkazy, platebními kartami a jednou digitální dálnicí, tak celý váš průběh dne a celý váš život proudí do již zmiňovaných databází, kde světovláda vyhodnocuje již téměř každého člověka planety. Tak jsme se stali loutkami v rukou mocných. Po celém světě se proti tomu zvedají vlny protestů, ale vlády přistupují k tak drastickým a nelidským postupům, že karty se strachu už téměř nikdo neodmítá. Jak jen to s kartami platebními, jsme si již řekli. Vlády sledují transakce přesahující danou mez, stahují hotovost a na některých místech se už hotovost vůbec nepřijímá. Hotové peníze jsou vydávány mnohdy v omezené a označené míře a vydávají se pouze na příděl občanům, kteří drží alespoň jednu státní identifikační kartu. Jak vlády nutí občany přijmout právě identifikační karty? Ve Spojených států amerických vláda začíná nelegálně diskriminovat občany, kteří odmítají tuto kartu přijmout. Takoví občané mají od roku 1996 zakázán přístup na mnohé úřady, přicházejí o zaměstnání a stát jim obvykle odmítá platit sociální dávky a dokonce odpírá lékařskou péči. Též se však vžívá policejní šikana a kdy jsou tito občané úmyslně vyhledáváni, sledováni a vězněni, protože se nemohli legitimovat tou čipovou identifikační kartou. Ve Španělsku byla
též vydána každému občanu podobná identifikační karta. Pokud ji občan odmítne předložit, podle zákona mu může španělská policie i bez soudního povolení prohledat dům, auto, ale lze také svévolně jako zvěř nahánět a uvěznit ty lidi, kteří nebudou nosit státní identifikační kartu při sobě. Ne, to vůbec nemluvím o fašistickém Německu, nýbrž o současné demokratické zemi Evropské unie. Tyto zákony se šíří jako epidemie. Žijeme tedy v policejních státech jedné gigantické světovlády. Ve Spojených státech amerických jsou běžné namátkové razie na ulicích, jednoduše si vyberou ulici ve městě, uzavřou do ní lidi jako dobytek a legitimují je. Kdo nemá identifikační kartu, je často i surově zbyt a musí jít k výslechu. Americký důstojník Tex Mars se stal v roce 1996 svědkem jedné takové vládní razie ve městě Austin. Ulice mezi správní budovou Cobb County a rozestavěnou správní budovou byla zcela nečekaně uzavřena 8 až 12 policejními vozy. Nad hlavami vystrašených lidí kroužila helikoptéra, níže než jí stanovuje limit FAA pro centrum města. Jedno z aut dokonce nemělo žádnou poznávací značku. Byli v něm agenti v černých uniformách. Přes všechny zákony policie uvěznila do ulice desítky občanů a náhodně je prohledávala. Každý, kdo neměl občanský průkaz a nemohl prokázat, že je občanem, byl surově odveden a svázán s rukama za zády jako zločinec. Do připraveného transportního autobusu pak dotáhli asi 6 takto svázaných nevinných lidí a odvezli je neznámo kam. Policie se k celé záležitosti odmítla vyjádřit a později dokonce prohlásila, že o ničem takovém ani neví. Tyto razie jsou v Americe na denním pořádku. Všimněte si, že zmíněné zákony o kontrole totožnosti již platí po celém světě. V západních zemích, jako zcela nový jev, na východě včetně České republiky, jako pokračování v přežitku z totalitní doby. Ano, po celém světě, kdo se dnes neprokáže občanským průkazem, může být svévolně odveden k výslechu, přinucen k pokutě nebo uvězněn. Světovláda dělá vše, aby občané vždy měli u sebe své identifikační karty, ale pojďme se podívat do zákulisí těchto snah o vytvoření světového kontrolního dozoru čipovými identifikačními kartami. V naprosté tajnosti a bez informování veřejnosti se Kongres a prezident Spojených států amerických Bill Clinton dohodli založit a vybudovat obludné monstrum, které se jmenuje Národní identifikační centrum. Toto zařízení už stojí ve Virginii a je vybaveno nejmodernějším počítačovým systémem pro totální kontrolu každé stránky lidských životů. Celá věc je držena v tajnosti, aby se občané nebouřili a nepožadovali po svých kongresmanech zastavení projektu. Jeden z poslanců kongresu, Neil Smith, ze 4. obvodu ve státě Iowa, omylem zveřejnil ve svém volebním bulletinu z října 1993 důležitá fakta. Kongresman v něm napsal: řešení klasifikace lidí vyžaduje vybavení Národního identifikačního centra výpočetní technikou, aby místní úřady pro kontrolu dodržování zákona mohly okamžitě získat informace ze všech států. Dosud jsme investovali 392 milionů dolarů do jednoho takového centra půl hodiny jízdy od Washingtonu DC
a doufáme, že bude otevřeno do 2 let. Věříme také, že všechny státy budou do tohoto systému zařazeny do roku 1998 a potom budeme dostávat informace na této rozvíjející se bázi. Jak přiznala později i vláda Spojených států amerických, podle plánu se mělo do tohoto záměru v letech 1995 až 1999 investovat dalších 5,5 miliardy dolarů. Předsedkyně Komise pro informační reformu v americkém kongresu, poslankyně Barbara Jordanová, v polovině 90. let 20. století navrhla označit všechny občany Spojených států amerických, ale také přistěhovalce, státní identifikační kartou. Kongres tedy zaplavila vlna občanských protestů. V důsledku toho rozhodnutí bylo staženo s tím, že vydání identifikačních karet bude odloženo. Místo toho však komise navrhla zřízení národní databáze, což je počítačový systém, v němž budou o každém člověku vedeny základní údaje. Původní plán se mezitím naplňoval dál, dokonce byl obohacen o vydání karet takzvaných nepřátel státu. Celý projekt označení lidí LD identifikačními kartami je znám jako projekt Mosaic. Uvedený zrůdný projekt sahá nejméně do 80. let minulého století. Martin Andersen, poradce prezidentova výboru pro ekonomiku, to bylo za vlády Ronalda Reagana, veřejně přiznal: na počátku 80. let, když jsem pracoval v Bílém domě jako poradce prezidenta Reagana pro domácí politiku, jsem byl překvapen velikou touhou vládních byrokratů, z níž mnozí byli jmenováni Reaganem, zavést státní identifikační karty. Už v červenci 1981 vládní kabinet dostal ke schválení zákon, aby všichni občané tuto kartu dostali a museli ji nosit stále u sebe. Prezident Reagan v té době zákon vetoval s odůvodněním, že by se jednalo o příliš velký zásah do soukromí občanů. V pozdější době byl však přinucen spolupracovat. Za prezidenta Clintona se tato myšlenka drasticky vyhrotila. V roce 1994 se americká vláda snažila naráz vydat identifikační karty a postavit všechny občany před hotovou věc. Stalo se to výkonným nařízením prezidenta, který tím obešel kongres, a skutečně americká poštovní služba dostala rozkaz připravit k odeslání prvních 100 milionů elektronických identifikačních karet. Jak zástupci vlády přiznávají, tyto karty jsou propojeny se všemi úřady, policií, vládou i tajnými službami, takže každý o vás ví to, co potřebuje. Přitom se tak děje za zády občanů a bez schválení kongresu. Americký vědec a specialista na tuto technologii dr. Clark Matthews napsal: vláda se chystá zredukovat každého Američana na totálně závislou bytost a na téměř totální dozor nad každým jednotlivcem prostřednictvím těchto hanebných karet. Vývoj zmíněných identifikačních karet a databází, které leží u jejich základů, by byl monumentálním krokem do temnoty nového věku kontroly lidí a nastávajícího otroctví. Tento systém je výsledkem společného vývoje vlády a nejvýznamnějších korporací,
tedy tajné vlády, jehož účelem je nastolení policejního státu s absolutní kontrolou nad všemi občany. K tomu asi nemusíme nic moc dodávat. Mezitím však pro karty začala v americkém senátu vystupovat i senátorka Diana Feinsteinová a senátor Edward Kennedy. Ten se také spojil s tajemnicí zdravotního výboru Donou Schalanlam a vymysleli plán za 100 milionů dolarů, v němž by novorozenci a všechny děti museli mít záznam v Národním počítačovém registru. Čím se asi provinili? Tento záměr vyšel opět na veřejnost a občané opět bouřlivě protestovali. A hle, Senát Spojených států amerických tento celý podvodný návrh stáhnul, ale hned poté zaútočil prezident Clinton s tím, že tedy vydají povinnou kartu zdravotní péče. To, že obsahuje všechny údaje jako státní identifikační karta, se občané ale neměli dozvědět. Viděl jsem v televizi, jak prezident Clinton v kongresu držel před zraky milionů diváků tuto kartu v ruce a popisoval její výhody. O jejím skutečném záměru neřekl ale nic. I takto se dá lhát celému národu. Když vyšla pravda najevo, přišel okamžitě další vládní tlak. Označit identifikační kartou všechny školní děti. Byl kvůli tomu vytvořen zvláštní projekt Goals 2000. Následovaly údery jeden za druhým. Ministerstvo práce vyžadovalo identifikační karty pro všechny dělníky, nakonec pro všechny zaměstnance. Co se tehdy podařilo dotáhnout do konce, bylo zavedení identifikační karty pro všechny vojáky. Tato karta se nazývá MARC. V dubnu 1995 k tomu ministerstvo obrany učinilo první kroky a je to již několik let zcela fungující systém. Uvědomme si, že vojákem se stává každý americký občan mužského pohlaví, nemá-li právě zdravotní výjimku. Vojákem je i v době zálohy a každý muž má obvykle i rodinu. Databáze je tak jistě hodně nasáklá i údaji, které by neměly být zveřejňovány. Vládě se podařil ještě jeden tah. Každý Američan byl povinně očíslován 9-místním číslem, kterým ho vyhledají kdekoliv pomocí počítače a pod tímto číslem o něm vedou veškeré záznamy. Je to něco podobného jako u nás rodné číslo. Očíslování lidí však brzy přejde na 18-místný blok číslic, který bude mezinárodním standardem. Ano, všichni lidé na světě budou totiž označeni jako dobytek na ruce nebo na čele číslem napojeným na jeden počítač světovlády. Ten má základní pozici v čísle 666. Bez tohoto označení nebudete moci nakupovat ani prodávat, oficiálně ani existovat. Zavedení identifikačních karet podporuje rovněž i guvernér Kalifornie Peter Wilson a senátorky Diana Feinsteinová a Barbara Boxerová. V roce 1996 senátorka Kay Bailey Hutchinsonová předložila senátu návrh zákona číslo 999 o povinném zavedení identifikačních karet. O rok dříve, v roce 1995, vydala senátorka Feinsteinová na Capitol Hill prohlášení pro tisk, kde přiznala, kam až plány v této věci sahají. Řekla,
Nová identifikační karta by byla vyrobena pokročilou technologií s mikročipem, magnetickým čárovým kódem, záznamem hlasu a vzorkem DNA, vzorcem sítnice, digitálně kódovaným otiskem prstu, digitální fotografií. Promiňte mi to přirovnání, ale Hitlerovi stačilo v dokladech pouze jméno, rodné číslo a adresa. Pokud bychom přesto chtěli věřit spásonosným myšlenkám této novodobé masové identifikace čipovými kartami, proč byly vyprojektovány v americké národní bezpečnostní agentuře, která se také zkratkou říká NSA, jež je známa nekalými a drastickými aférami s manipulací občanů, jejich sledováním, diskreditací a vydíráním. Pak se člověk musí zděsit při slovech Zbigněva Brezinského, poradce prezidenta Spojených států amerických pro národní bezpečnost, který řekl, prostřednictvím počítačů budou lidské životy a záležitosti neustále sledovány. Brzy bude možné uplatňovat téměř nepřetržitý dozor nad většinou osobních informací o občanech. V roce 1996 byl prezidentu Spojených států amerických Billu Clintonovi podán návrh, aby vyhlásil tzv. Výkonné nařízení pro přímé vydání identifikačních karet všem občanům. Tím by se totiž vyhnul tomu, aby o tom rozhodoval lidmi demokraticky volený kongres. Když se tak nad tím zamyslím, napadají mě ty nejčernější obavy. Skutečností je, že identifikační karty jsou jedním z největších podvodů a zločinů spáchaných na lidech, který zachvacuje postupně celý svět. Je to systém pro totální kontrolu nad lidmi, diskriminaci a likvidaci nevhodných osob. A věřte, že identifikační karty přinášejí ty nejčernější obavy podvodného plánu, o kterém je řeč. Aféry, které se před našimi zraky odehrávají, prostě poněkud páchnou. Pojďme se podívat na některé z případů týkajících se identifikačních praktik na nás lidech. Začátkem prosince 1987 bylo vládní inspekcí odhaleno, že vláda Austrálie nelegálně shromažďuje a zneužívá data na identifikačních kartách všech 18 milionů svých občanů, přestože léta tvrdila, že nic takového není možné. V roce 1994 například americká vládní CIA ve spolupráci s mexickou společností NAFTA vydala nové identifikační karty, které Američané otestovali na mexických občanech při volbách v Mexiku. Každý ze 46 milionů voličů měl dostat voličskou identifikační kartu, za což mexická vláda utratila 730 milionů dolarů. Vláda Spojených států amerických tím slibovala kvalitnější a poctivější volby. Karty obsahovaly fotografii, otisky prstů, hologram, neviditelné ultrafialové pokrytí, čárový kód a plastový laminát. Byla to naprostá fraška s cílem dostat pod trvalou kontrolu databázy občanů Mexika. V těchto volbách navíc vláda Mexika nedoručila identifikační karty přibližně 5 milionům Mexičanů, kteří patrně nevyhovovali politickým názorům CIA a nebyli tak vůbec připuštěni k volbám. Jaké pak asi ty volby mohly být spravedlivé? Ale takové věci nejsou ničím výjimečným. Na jaře 1982 vládní CIA falšovala volby v Salvadoru.
Přiznal to samotný ředitel CIA William Casey pod tlakem veřejnosti. CIA dostala v červenci 81 do Salvadoru identifikační techniku pro označení voličů. K volbám byli připuštěni pouze vládě vyhovující předem označení lidé. Celkem 438 voličů, kteří se neprokázali identifikačním prvkem, bylo zavražděno. Můžeme vůbec věřit těmto identifikačním vládním snahám? A k čemu ještě mohou být vládě dobré identifikační karty? Vzpomínáte si třeba na Rwandu v Africe? V roce 1995 zde bylo umláceno nebo zastřeleno na milion mužů, žen a dětí při masovém vraždění vojenských sil a jejich rivalů kmenových skupin. Byly to masové boje mezi Huty a Tutsi, do kterých se stále pletla OSN. V rámci údajné prevence vláda rozhodla, že pro všechny Huty a všechny Tutsie vydá identifikační karty, aby se prý zamezilo praxi, která vedla k tolika obětem. Během genocidního řádění tutských milicí byly vyžadovány karty o totožnosti na náhodně zastavených civilistech. Pokud na kartě měli uvedeno, že jsou příslušníky tutsijské menšiny, byli ukopáni k smrti nebo zastřeleni. To bylo tedy řešení, k tomu napomohly identifikační karty. Vzpomeňme, jak fašisté přinutili Židy za války nosit na oděvu židovské hvězdy, aby na ně všichni plivali a diskriminovali je a poté je snáze shromažďovali k likvidaci v koncentračních táborech. Tyto zločiny nejsou překonány. Identifikační znaky jsou spojeny s rukama od krve a prolhanými ústy a nemusíme čerpat jen z historie. Proč má mít každý člověk u sebe identifikační kartu a s takovým množstvím osobních údajů, přes otisky prstů, vzorky lidské tkáně DNA, tedy i rasové, zdravotní a psychické vzorce, digitálně zpracované fotografie, rukopis, záznam hlasu, náboženskou, politickou příslušnost a společenskou přizpůsobivost. Copak nevidíte, že je to ta nejohavnější totalita všech dob, určená k likvidaci nepohodlných lidí? Současná supertechnika a přenos dat dokážou své. Žádný vládní argument, jako je boj proti kriminalitě či praní peněz, nemůže tuto zrůdnost ospravedlnit. Vlády to moc dobře vědí, ale neřídí se svědomím, řídí se světovládou. Světovládou dosud výsměšně anonymní, nicméně zrůdně viditelnou. Jak se to vše asi děje? Co k tomu může té světovládě napomáhat? Tak si člověk o tím přemýšlí a jak získáváme postupně informace, je zcela jasné, které vlády světa získávají o svých občanech informace putující počítačovou dálnicí dál až do cílové stanice, kterou je, jak jsme již říkali, jeden gigantický počítač pro celý svět, který bude sloužit světovládě. Existence tohoto počítače byla dlouho popírána. Vždyť jde jen o centrální mozek planety. Tento počítač je nyní možná mocnější než celá Organizace spojených národů. Všechny tajné databáze ústí právě sem a naše životy jsou tak zcela podchyceny. Pokud vím, poprvé jeho existence vyšla najevo v roce 1970, když již jmenovaná Barclayská banka Spreed Engle oficiálně sdělila, že v budoucnosti budeme zbaveni svého soukromí
a budeme redukováni na kódy zaznamenané v jednom obřím vládním počítači. Tatáž banka také přiznala, že ten nás má neustále sledovat. Šokem pro svět tedy bylo, když v červenci 1982 sám prezident Spojených států amerických Ronald Reagan v Bílém domě přiznal, že tento světovládný počítač skutečně existuje a má brzy převzít vládu i kontrolu nad světem. Možná si tehdy neuvědomoval, že tím veřejně doznal celý zrůdný plán, který byl po desítky let vyvíjen za zády veřejnosti a proti jejímu zájmu. Také se brzy rozběhlo vyšetřování, které přineslo další informace o tomto počítači. Jedná se skutečně o centrum všeho chtěně i nechtěně existujícího. Zbíhá se sem veškerý světový děj od agenturních zpráv přes zprávy tajných služeb, od poslechy telefonů až po každou vaši položku na pokladním lístku v západlé samoobsluze z elektronické pokladny. Celý tento projekt se jmenuje Platform. V souvislosti se světovým ústředním počítačem byla odhalena další tajná počítačová centra po celém světě. Vyšlo najevo, že každá to lokalita planety má podchycenou danou oblast a informace z těchto tajných počítačových center putují tedy do centrálního počítače. Tyto počítače byly zatím odhaleny například v belgickém Bruselu, v americkém Detroitu, v polské Varšavě, dále ve Velké Británii, Německu, Japonsku, Austrálii a Rusku. Veliká aféra se provalila kolem počítače v belgickém Bruselu, vždyť jde zároveň o sídlo Evropské unie a NATO. Vyšlo najevo, že počítač je umístěn v administrativní budově EHS, to jest Evropské hospodářského společenství, a je schopný zpracovat 2 miliardy lidí. Už v roce 1975 doktor Henrik Eldman, hlavní analytik EHS, potvrdil, že tento počítač uskutečňuje operace a je umístěn v budově EHS v Bruselu a zabírá celá její 3 patra. Co však překvapilo nejvíce, tento počítač se podle Eldmana v překladu úředně nazývá Bestie. Opravdu výstižný název, nemyslíte? Eldman však o 2 roky později, v roce 1977, oznámil, že počítač Bestie bude zpracovávat data o všech lidech planety, tedy nejen o 2 miliardách, jak tomu bylo v roce 1975. Na základě toho se odborníci domnívají, že onen centrální počítač může být právě tato belgická Bestie. Ve světě se objevuje stále více indicií, že centrum bude ve Spojených státech amerických, konkrétně v ústředí tajné služby NSA. Ti střízlivější se ohlížejí směrem, kam směřovaly kroky světovlády, do Austrálie, kde již stojí ústřední budova světové vlády a parlamentu. Zjistilo se totiž, že rovněž zde stojí něco mnohem závažnějšího. Od roku 1975 po rok 1988 byla australská vláda otřesena vlnou afér týkajících se záhadné budovy v Deakinu, to je na předměstí Canberry. V roce 1966 zde byla postavena malá telefonní centrála. Co však nikdo netušil, bylo, že v obrovském suterénu sídlilo špionážní zařízení spravované organizací NASA, které provádělo plošné sledování občanů a shromažďování dat. V roce 1975
byla započata vedle této malé telefonní ústřední stavba, která byla oficiálně prohlašována za její rozšíření firmou Telecom. Jenže tehdy přišel zlom. V tomtéž roce totiž senátní výbor JPCA začal prověřovat výdaje na stavbu nové budovy telefonní ústředny v Daikinu. Tehdy ještě nikomu nebylo podezřelé, že budova stojí jen kousek od sídla Světového parlamentu. Toho roku 1975 však senátní výbor odhalil, že existující budova telefonní ústředny má skutečně tajně postavený gigantický suterén pro počítačové shromažďování dat o občanech, které spravuje americká NASA. Senátní výbor také přiznal, že nová budova není ve skutečnosti rozšířením telefonní ústředny Telekomu, jak bylo Senátu předkládáno, nýbrž rozšířením tajných podzemních databází a registrů. Telefonní ústředna byla jen vládní kamufláží. Potvrdil to později i samotný Telekom, když přiznal, že ze stavebních nákladů 250 tisíc dolarů nezaplatil ani cent. Tajnou ústřednu měla pronajatou australská vláda, a to už 6 měsíců před dokončením budovy v únoru 1980. Vláda to samozřejmě popírala, oháněla se výmluvnými argumenty a v médiích se několik vládních činitelů snažilo obalamutit veřejnost, ale marně. Až po velikých protestech občanů se nakonec 2. listopadu 1987 jako první zlomil ministr sociálního zabezpečení Brian Howell, když přiznal, že počítačové ústředí jeho ministerstva má skutečně sídlo v dané budově v Daikinu. Jenže protesty zesílily a 17. listopadu 1987 minister Brian Howell přiznal, že vlastně všechna ministerstva, celá australská vláda, využívali tajné počítačové ústředí v Daikinu. Přiznal, že zařízení těchto budov zaplněné počítači nemá nic společného s Telekomem. Začátkem prosince 1987 byla vláda doslova bombardována vlnami protestu a musela zřídit inspekční tým, jehož výsledky byly předloženy veřejnosti. Inspekce pak plně prokázala, že vláda léta do očí svým občanům lhala. Utajovaná telefonní ústředna se ukázala být národním počítačovým ústředím a centrem celé řady ministerstev a samostatné vlády. Objevily se zde počítačové disky obsahující celé knihovny záznamů s důvěrnými daty o občanech. Všechna data byla mezi ministerstvy propojena a každý občan tak byl rukojmím vlády. Občané byli léta ujišťováni o ochraně svých osobních dat. Nyní se ukázalo, že data byla zneužívána, nelegálně pořízena a došlo k porušení zákona o identifikačních kartách. Víte z toho, že nikdy nelze nikomu věřit. Nebo stále ještě věříte, že identifikační karty nám mají prospívat a žádné nelegální vládní databáze neexistují? Aféra kolem vládního zneužívání identifikačních karet a nelegálních databází o všech 18 milionech občanů Austrálie vedla pak k dalšímu vyšetřování. Podařilo se totiž objevit přímé souvislosti s ní a se světovou vládou, jejíž sídlo je jen kousek od inkriminovaného Daikinu. Peter Sayer, bývalý vysoký úředník australské vlády, veřejnosti odhalil další fakta. V Austrálii se nacházejí tři hlavní vojenské základny patřící Spojeným státům americkým.
Nurangenu poblíž Womery v Novém Jižním Walesu a třetí největší stojí západně od Alice Springs. Tato základna se jmenuje Pinnacup. Jedná se o tajnou podzemní základnu, která má pod povrchem 8 kilometrů dlouhou vrtanou díru, která slouží jako gigantická anténa. Pinnacup je jedno z nejvýznamnějších center pro špionážní satelity kroužící kolem Země. Vlastní obrovské počítače propojené s celým světem pro sběr informací o každém člověku této planety. Počítače Pinnacup jsou zároveň propojené s ostatními světovými sběrnými počítači. Xavier však také odhalil, že vládní aféra kolem zneužívání dat občanů se netýká pouze 18 milionů australských občanů, protože zařízení v Daikinu bylo též napojeno na důležitá datová centra po celém světě, kde jsou shromažďovány informace o všech lidech planety. Rozhodně to potvrzuje funkční a reálnou existenci světové vlády právě v Austrálii. No, řeč je i o tom, že americká státní identifikační karta byla vyvinuta v NSA, v Národní bezpečnostní agentuře. NSA vznikla po roce 1945 z podnětu Ministerstva obrany Spojených států amerických. Je to unikátní světová tajná služba, protože nejsou zákonem definovány limity její kompetence. Může si dělat, co chce, a to pod ochrannými křídly vlády Spojených států amerických. Je tedy nejmocnější tajnou agenturou ve světě. Porovnání s ní je CIA pouhou pomocnou policejní rukou globální NSA. Není omezena žádným zákonem, je zodpovědna pouze americké Národní bezpečnostní radě skrze záhadnou organizaci COMSEC. Byla to právě NSA, která jako první na světě vlastnila počítač pro zpracování dat o občanech celé planety. Ten byl nainstalován roku 1976 a nesl jméno Gray. Dnes má NSA nejlepší superpočítače na světě, na nich jsou vyhodnocovány všechny, ale opravdu všechny aspekty lidského života, každého jednotlivce po celé planetě. Ano, vše se zbíhá sem do ústředí NSA ve Fort Meade ve Washingtonu. Tato světová chobotnice je součástí projekt Platform, který usiluje o vytvoření jednoho světového počítače pro řízení světa. Ačkoliv byla NSA oficiálně vytvořena až v roce 1952, vzešla z mezinárodní dohody podepsané roku 1947, jejíž oficiální název zní UKUSA Pakt. Jednalo se o dohodu mezi všemi světovými velmocemi a strategickými státy o sbírání a porovnávání informací o svých vlastních občanech a vzájemném sdílení těchto informací a jejich posílání do ústředí NSA ve Fort Meade. Potvrzeno to bylo například 9. března 1977 v parlamentu při interpelaci s premiérem Malcolmem Fraserem. A tento plán UKUSA Pakt je platný dodnes a jeho zrůdnost je stále větší. Je to snad vůbec první světová dohoda o okleštění světa a jeho občanů do totalitního světového významného systému. Celá věc je v rozporu s mezinárodními dohodami a smlouvami o lidských právech, ale na ty se vlády světa vykašlaly ještě dávno předtím, než byly oficiálně pro spokojenost občanů OSN schváleny a vyhlášeny. Cílem světovlády je totiž jeden totalitní a totálně kontrolovaný, lehce manipulovatelný policejní stát
s poslušně oddanými a zlomenými občany. Pokud si myslíte, že identifikačními kartami končí plány světovlády, tak se asi mýlíte. Plán je mnohem morbidnější. Čipové karty jsou pouze proto, abychom si zvykli na bezhotovostní transakce a naše neustálé sledování. Až se tak stane, a už to není daleko, světovláda přijde s tím, že karty se dají ztratit a zneužít. Že je jich mnoho a nejsou po ruce. Začnou propagovat a zároveň tvrdě zavádět nový systém, totiž spojení platební a identifikační karty s naším tělem. A to je další revoluce světovlády. Chtějí z nás označit jako dobytek. Všem lidem na světě se má vytetovat neviditelným laserovým tetováním na pravou ruku nebo čelo čárový kód o 18 číslicích. Každému člověku na světě přidělí jedno takové číslo a tomu bude prakticky vytetováno. Kód bude obsahovat nejen celý váš bankovní kredit, ale i tisíce soukromých dat a záznamů o vaší osobě k vaší identifikaci. Chtějí nás označit skutečně jako dobytek. Jako Hitler tetoval na rukou čísly uvězněné v koncentračních táborech. Náš čárový kód se nám má snímat infračervenými snímači z těla v místech, kde budeme platit nebo nakupovat, při identifikaci prakticky všude, kde to bude povinné nebo požadované. Systém je stejný jako s platebními a identifikačními kartami. Hotovost je pouze elektronická a odepisuje se a přičítá přímo z konta. Nosíte sebou zároveň až stovky kilogramů dokumentů a záznamů o vás, které jsou v kódu uloženy. Už nebude úniku. Půjdete klidně po ulici, vláda si usmyslí a aniž byste to tušili, náhle jste na ulici identifikováni a celý váš život odhalen. Čárové kódy z našich těl budou snímatelné i na dálku a bez našeho vědomí. Budeme otroky spoutanými v dokonalém totalitním systému. Identifikační karty musely přijít, kdyby nás vlády chtěly označit přímo kódem na těle, vznikalo by příliš mnoho otázek a protestů. Dnes jsme schopni zcela klidně přijít opět blíže k peklu. Uvědomují si lidé vůbec, jak dalekosáhlé důsledky to přinese pro jejich životy? Bohužel většinou ne, ale vlády naopak dobře vědí, proč potřebují označit, identifikovat a totálně kontrolovat pohyb svých občanů, ale nejen občanů. Čárový kód, který vznikl v 70. letech minulého století, se začal brzy objevovat na některých výrobcích a potravinách. Dnes už je toto označení v podstatě povinné. Ne přímo zákonem, ale fingovanými zákony, které takto neoznačené výrobky diskreditují a omezují natolik, že si každý výrobce rozmyslí neoznačit svůj výrobek čárovým kódem. Vlády tak mají vždy přehled o zboží na území státu, kdy a kdo je koupil a tak dále. Určitě jste již slyšeli o světové normě ISO 9000. Tato norma vyžaduje, aby všechno vyrobené zboží bylo označeno čárovým kódem. Vlády se dokonce už dohodly, že kdo nebude mít osvědčení ISO 9000, nebude moci na celé planetě vyrábět ani prodávat své zboží. Už v roce 1996 přijalo jako závazné ISO 9000 kolem 100 zemí světa. Dnes už takřka žádná významnější země nezbývá. Dříve to bylo nepovinné,
Ale doba se změnila. Proč taky? Světovláda tak bude mít totální přehled o všem zboží v libovolné lokalitě a v celosvětovém měřítku. Ale důvod je ještě jeden. Nejbohatší podnikatelé a monopoly tento certifikát získají snadno, ale malí podnikatelé a soukromníci tak budou prakticky postupně likvidováni. Norma je příliš přísná na to, aby prošli a udrželi se. Vlády tak mohou dokonce sami likvidovat vybrané nebo přímo ideologicky nevhodné subjekty a odvolávat se nevinně na ISO 9000. Propagace kolem tohoto projektu je skutečně velká, také v České republice se tím mnoho firem chlubí přímo na svých prospektech. Bohužel, stalo se to reklamním přitahovadlem investorů a zákazníků. Ale zpět k označení všech lidí světa čárovým kódem. Už jsme si řekli, že to bude proto, abychom byli jako dobytek očíslování a identifikování obrovským množstvím nelegálně získaných intimních záznamů o našem soukromí a našem celém životě. Všechny čipové karty se prostě spojí v jeden čárový kód pod jedním světově registrovaným číslem a ten kód bude až do naší smrti vytetovaný na našem těle. Superpočítač světovlády tak bude v daný moment o vybraném člověku, skupině lidí, národu nebo všech lidech okamžitě vědět vše. Gigantický a utajovaný počítač, který se jmenuje Bestie a je umístěn v budově EHS v Bruselu, je připraven pracovat právě na bázi zpracování čísla daného každé lidské bytosti. Doktor Heinrich Edelman, hlavní analytik EHS, to v roce 1970 přiznal a uvedl, že superpočítač Bestie je schopen označit čísly a čárovými kódy všechny obyvatele země. Zmíněný kód bude mít každý odlišný, jeho základ však u každého tvořit bude číslo 666. Kdo se vládě znelíbí, jednoduše mu bude zablokován kód nebo jej nedostane vůbec. Bez něj však bude odsouzen k věčnému živoření a k smrti, protože bez čísla nebude moci nic nakupovat ani prodávat, nebude moci přijít na úřad ani k lékaři, bude odsouzen. Člověk se tak stává totálně poslušnou a závislou bytostí na vládě. Každý jeho sebemenší přestupek nebo odlišný názor může zaznamenat pokutu ve formě dočasně zablokovaného kódu. Takto může být beztrestně odsouzen až k smrti. Že je to sci-fi? Ne. Přátelé, není. Je to skutečně tvrdá realita. V roce 1988 bylo zkušebně označeno 10 000 osob v Singapuru na ruce a na čele neviditelným laserovým čárovým kódem. Po 3 měsíce zde tak vláda Malajzie testovala nahrazení kreditních a identifikačních karet čárovým kódem spojeným s lidským tělem. Hrůze světa se tímto testem zjistilo, že celý systém je plně funkční a připravený k uchvácení většiny planety. To ale bylo v roce 88. Dnes už realita dostává zcela masový charakter. Po celém světě je už takto trvalé světovládou označeno mnoho milionů lidí. Uvědomme si, že akce už začala. Už v roce 1984 byly jen ve Spojených státech amerických označeny 3 miliony lidí, kterým byl vytetován na tělo čárový kód. A stejně jako dříve u kreditních karet, také dnes jsou vyvíjeny vládní a právní donucovací tlaky, aby to občané prostě bez protestu a sami přijali.
Tak například ve Spojených státech začala už dávno některá letiště odbavovat přednostně cestující, kteří mají svůj identifikační kód vyznačený laserem na ruce. Některé americké pojišťovny dokonce odmítají pojišťovat občany, kteří se neprokážou svojí kódovou tetovanou identifikací na ruce. Některé úřady ve Spojených státech, v Japonsku, ale i v některé obchody v západní Evropě odmítají vpustit dovnitř člověka, který není označen čárovým kódem na ruce. Ale nátlak je dál, a tak slepí a hluší občané dojdou k požadovanému závěru, že je to pro ně vlastně výhodné. No, je to velice, velice ošklivá strategie. Čárové kódy se však dávají lidem už i povinně. Ve Spojených státech jsou takto například označováni všichni vězni. V roce 1996 vláda Spojených států na americké vojenské základně Guantánamo označila 50 000 haitských a kubánských uprchlíků, dospělé na rukou, děti na kotnících. V izraelských kibucech, což jsou města vzniklá po roce 1948, se již mnoho let odehrává scénář, který jednou zachvátí celý svět. Nevinní lidé jsou totiž v těchto městech jako ve vězení. Žijí sice na vysokém stupni hmotného zabezpečení a v materiálním blahu, ale jsou úředně zbaveni vlastní svobody. Lidé, kteří žijí v těchto městech, jsou zbaveni i finanční hotovosti. Mají pouze přidělena čísla bezhotovostního systému, který mi chodí nakupovat a vydělaná i utracená částka se připisuje a odečítá přímo z jejich konta. Místní lidé jsou tedy vlastně otroky moci, neboť mohou nakupovat pouze ve vybraných místech a vybrané zboží. Nemohou ani utéct z takového systému, neboť nikde jinde by jim nikdo bez peněz nic neprodal a oni by pošli v bíje. Nemohou se ani vzepřít uvnitř takového systému, ani jakkoliv protestovat proti čemukoliv, neboť by riskovali, že jim bude jejich konto zablokováno. Lidé nemohou opouštět tato města, aniž by s tím zvláštní rada nesouhlasila. Musí se zde pohybovat pouze ve vybraných teritoriích a jsou omezováni mnohdy až nesmyslnými uzákoněními. Zvláštní státní výbor, rada města, plně kontroluje a omezuje život i soukromí každé rodiny a sebemenší rozhodnutí musí být neprodleně konzultováno s oním orgánem, který může vše zamítnout. Orgány zde vymáhají po lidech i ty nejintimnější informace. Nemůžete zde mít žádný osobní názor či problém, aniž by o něm nevěděl i tento výbor. Děti se smějí rodit pouze na zvláštní povolení orgánu, které i tomu mohou zabránit. Už od dětství jsou tu děti vedeny v naprosté závislosti na orgánech a je zlamována jejich osobnost pod jedinou rodinu, kterou jsou úřady. Tak to funguje v demokratické zemi, ve městech, kibucech, totalitních systém, byť plný materiálního blaha. Je to doslova koupení si občanů výměnou za jejich svobodu. Myslím si, že izraelské kibuce jsou dostatečně velkým trnem v oku těm, kteří chtějí věřit tomu, že žádná totalitní světovláda není prakticky ani možná, že vlastně neexistuje.